Dobrý den, zdravím vás. Já jsem Jaroslav Dvořák. Rád bych vám prostřednictvím tohoto videa krátkého spotu sdělil své důvody, proč chci kandidovat do Senátu ve volebním obvodě na Praze 6. Právě na Praze 6. A ten jeden z těch hlavních důvodů je pro mě zdravý selský rozum. Mně připadá, že když si vyrábíme vlastní elektriku, vlastní elektrickou energii, jak je možné, že ji kupujeme za nehorázné ceny? Jak je možné, že když pošleme 70 miliard do Německa, že to nemá žádný efekt? Kdo je za to odpovědný? Kdo nese tu zodpovědnost za to, že my máme platit tak vysoké ceny energií? Rusko? Ukrajina? Jsme to my a naši politici. A proto já si myslím, že třeba se přihlásit k odpovědnosti, ke které se nikdo nehlásí. Náš stát, vlastně politika našeho státu je zaměřená jenom na biznis a jenom na to urvat si prakticky z těch našich daní peněz co nejvíc, z těch poplatků, protože nechápu, jak je možné, jak donese zodpovědnost za to, že nevlastníme distribuční sítě, že českou energii elektrickou, vlastní dráty zahraniční firma. Českou ropu, kterou si koupíme, nám distribuje zahraniční firma. Jsou to všechno biznisové propletence a politika jako taková se ztratila, ztratil se i zájem České republiky. A to je ten hlavní důvod, proč já kandiduju, přijmout tu odpovědnost. Děkuju. Budu pokračovat v těch svých videích dál a budu se vyjadřovat k jednotlivým důležitým otázkám, které si myslím, že vám chci sdělit a o kterých se s váma chci podělit. Takže zatím děkuju.